Na přání zákazníků jsme trošku rozšířili nabídku nožů Rough Rider, ono jich je šíleně moc, těch všech různých modelů. Většina jich je tak maličkých, že já ani nevím, jestli jsou to použitelné kousky, protože to jsou prostě malý dvou, třípalcový nože, jsou jich stovky. A všechno do nabídky dát nemůžeme. Ale tyhle ty výrazný, typický nože, to znamená trapery, štokmeny, kánoje, tak to pomaličku se dá přidávat různý ty designy, když ono to, se to objevuje a mizí. Tohle je podsta leteckým esům druhé světové války. Krásně složená střenka. To ji načepeli tady. Dominantní postavení na nebi. Americká esa. Krásný kousek, tady ty křídla. Nemusíte být ani nadšenec do lítání, aby se vám takovýhle nůž líbil. Já jsem si původně myslel, že to je osamělá hvězda.